Takže čau lidi, já vás vítám u prvního dílu ze hry Brawlhalla a se mnou tady je můj společník. Čau. A my už se rovnou pustíme do hry, jo? Takže on si vezme Oriona, já si vezmu Queen Kai a mně se nejde mně se to nehýbe, jo dobré, takže se to hýbe. Diana Bushang, ten však je úplná nutka. Buď to s tím hraje někdo, kdo to neumí, anebo fakt, že je úplně na ní. To nikdy nevíš. My teď nebudeme zas tak moc mluvit, protože se soustředíme, že jo? Já ne. Tak ty můžeš mluvit, já se budu soustředit. Ty to budeš namlouvat. No, ale nevypadá to, že by ten Bushang byl nějak dobrý. Ale ani slabý zase. A já potřebuju. Ale budem hlavně to, jak se to říká, dešovat. To je to, že když se tomu vyhne. Ježiš. No. No, to je to byla lepší od nás. Myslel. Nechal jsem ani trefil. Chtěl zabít aspoň jednou, Už se ti to podařilo. Mně. Tak aspoň máme každý dva. Ale je strašně rychle, my máme moc času. No jo. To docela dobří. Zbraně moje. Nechci. Je tady povídám, ona tam Nechci. Zbraň. Já vám neumřete už jen? Jo. No. Díky mně. Vrtulníček. Hej. Tohle se bude dít asi často, že se budeme masit. Jo, ne. Tam je sebe. My to děláme omylem vždycky. Jo, ale potom oba na sebe nadáváme. Ano. Jaký problém nebyl. Jaký jsme lamy. Hlavně ty, že? No ty no. No dobře, řekněme, že jsme oba lamy v tu chvíli. Tak tě Bushang vypadne. Já chci, aby někdo vypadnul jenom. Musíš zabít tu, aby jsme měli jenom toho Wujonga. No, já bych jaký tam byl jít tady, no. Ale podařilo se ti. Já to zabostám. Nope. Je. Já. Hej, ona neumí ten způsob, že jakože skočí dolů a se jí nevajte, takže kebíš tady a pak jenom vyskočit a takhle dostačí. To nevíš, třeba to na tebe vbafne. Jako ta ruka, Jo, možná. teda. Jo, my teď hrajeme rankedy, že? A já spadnu. Ty hajzle, já ty jej nezabiju. No nevadí, budeš muset dát tady piju pepku. Ty frefrinko. Musíš ji zabít. Jestli nezabít, tak na tebe nastavit. Já to spolu. Jsi se spolil ještě. Tyko, vyhrál by si ty, kdyby jsi užil 4 minuty, ale tak pochybí. Jak to víš? Ona má HP. Jak to oba máme jedno? Myslím tím HP jako to červený. Ale to nejsou hápka. Co to je? To je jakoby, když do tebe hodně mlátí, tak se jim to zvyšuje, nebo já nevím. A zase musí ho koupenýho, kojího. A on si vezme Oriona.
značku čokolády. Čokoláda je dobrá. Jo. Takže Ale tam to, jak jsme šli proti sobě, tak mi připadalo, že to dostáváš víc XP. neřeš, dělej. Tohle lidi bude bavit víc. Jej, zelený koji. Ten má hezký look, jako. Všichni jsou ze stejného klanu. Ne, nejsou. Tam to by tak pobal, protože já riskovat. Tu, ten. To jak dělá? On asi neumí vzít zbraň, nebo co? On tady má normálně zbraň, ale on nevezme. Utíkají už jednou, ale takový je chlap. Mimochodem tohle je jakoby, tohle je úplně první video, že jo? Na kanále, je na kanále. No. Vlastně budeme natáčet spolu? Že? Všechny hry, co máme. Ano. Co? Všechny hry, co máme. Což je... Malý. 14 her nějak tak. Hodně her. Já jich mám dohromady 16, je tam 17, je Smite, takže... Jo, Smite, jestli nevíte, co je Smite, tak to je hra na Steamu, která se podobá LOLku, jenom je taková zajímavá. A je tak dobrější. No, LOLko ještě víc, já ho nenávidím. Ale nechci vrátit. Já hraju LOLko. Já nechci vrátit, co hraju LOLko, a mají ho rádi. Já jsem jediný týpek, který ho znám, který má rád LOLko i CSko zároveň. Jo, vůbec nebaví, když tam udělat ty levely znova. Ježiši. Nezáživný. Jsi taky takovej nezáživnej. No, co přiznají. No já vím. Jak se od toho odpálil? Tohle nejspíš vyhrajem, protože máš 2 životy. A nejsi taková číča jako oni. Jo, já jsem vás tam zabíjel, 54 kg, a to jsme... Hele, já jsem to 2krát vyhrál. Ale to se nehraje na XPčka, teda ho nehraje. Jo, jednou mě 15 minut zabíjel. A měl 135, což je hodně. A dostal to tak málo. I za 4 minutový boj dostaneš. Super. A díky. A to jsem se dostal netrefil, jako říkal lepší. Poděkuji. Čemu? Já jsem jí zabil, dozajista. Já se nevšiml, mě to hodně zajímá. Aha, ok. Tohle si zabiju já, a to nevěř. A nebo mě. Ne, já ti věřím. A nebo já se zabiju sám ještě. Tak jo, jako jestli tak jako já nevím, co dám. No, ok. Jo, dost to. Blue team. Jsme zelení, ale to nikdo neřeší. Jo, už máme teda stříbrnou helmu, což je docela dobrý. Ale tak my jsme modří, protože jsi na modrý, že něco s tím modrá, červená a tam... Jo, on je barvohluchý. Což je existující slovo. Odteď. No, new color locket. Dobře, tak si vyber někoho a jdeme. Jdeme hrát. Kde jinam? Je to taková světla červená. Ne, já nevím. Půjde to měl zelený, co? Jo, zelenou. Stýpně.
Sýr. Sír. Sýr Roland. Ale... Já si tady počkám. Myslím, že to jsou lamy. Ne, nejsou. Vykombila mě. Lidi, co umějí kombit lamy, asi nebudou. No tak je to lama. Proto jsem se... Ale tahle ta... Oh shit, takhle se tady ta vůbec neumí, protože to máchá všude. Au! Úplně bombo. Díky. Aha, ne. A... To zase neděkuju. Já to u tebe, pro tebe udělal to, když jsem to pro tebe udělal to, asi jde takhle odhazuje. Jako on. Oh. Odplata byla antisladká. Je to 2-2-2-2. Ne, pardon. 2-2-2-2. Já nevím. 2, 2, 2, 2. Už nevím. Tady. Ne. Já tady mohu odpěknout pořádně. Roland. To je můj super útok, s tím bude dovolit dobrý, tady když se to udělám. S tím vlastně bude strašně dobře. Nebo z obou stran. Je to... Že na tebe nemá nikdo šanci, když do tebe přijde. Vrtulníče. Aj. Počkej, to jsem nebyl já? Ne, to je velké, to je velké. No. Je to na tobě. Já jsem to úplně zlamil. Jo. Jo. Low. To tady to tak obrodí. Právě vidíte, jak náš Orion zabíjí lidi. Co dělají? Nevím. To tady neboli se tady? Protože to dešnula. Na deči? Nevadí. Já to neumím, já musím patlat na to. aby nepoužívala deš. No to je cool. Kopí! Počkej. Bomba. Ale ještě musím, že u té hry mi nám nepřibývá nic ani neodbývá. Jo, protože prohráváme a vyhráváme. Protože to neumíme. Ne, ono to umíme i neumíme, protože neprohráváme a nevyhráváme. Chápeš? Ne. Já tady tu mapu nikdy nehrál zároveň. A my jsme zase na jiný mapě, ale... Ada, Orion, tak to bude to. Orion. Já jsem si říkal, že jsme červený, takže já zase budu padat. Kvůli tomu, že zase nevím, kdo jsem. Enemy Orion versus můj Orion. Ale já nejsem tvůj. Já vím, ty seš cizí. Ani zažitá. Ty jsi cizí. Jak to vystihla? To je kráva. Ještě před videem. Nebude vůbec prostý. Ale je kráva. Kráva dej prostý slovo. Kráva žije v kravíně a neumí tuhle hru. Vole. Tak to jak dlouho ten kravě žije? 0 dní, vole. Ok, tak nebude prostý. Joy. Už jsem chtěl říct, že do mě mlátíš. Kdybych tě neznal. A jak dlouho jsi tam držel, pane bože. Už tak zde boží to. 134 000 let. A když já vystřelím to, tak ty můžeš nesklon.
Kdo má lepší oštěp? Ada nebo ty? Jo. Bachau. Dachau. Ale ten Orion to... Dachau. Bylo to tak krásný, tak Dachau. To je číča. Já si mám už na jeho míru. Omylem. No, omylem. Sně. To umysl, to se nestám. A nebo já zůstanu sám, jo. Musíme zůstat při sobě. Máš to dělat. To je ono. Promiň. Já nechci, já to bych spadlo. Ale promiň mi, nezachrání život. Jo, to jde. Dobře, teď je to zase vyrovnaný. Vidíte, jak nám to jde, my jsme úplně mistři. Já bych se mohl jít na závodě. Jo. A tam by to bylo. Budu číst medál, závodě do kolečka. A teď tam přijdou nějaký noobové. Bum, prásk do kolečka, au. Hudududu. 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 Já to začít dešovat, jo. To jsem věděl, že udělá. A taky si věděl, že mě nezabiješ, ale jí? To jsi věděl? Jo, to jsem věděl, já jsem to byl učil. A bacha nebyl, kdo se do politiky, bude útokem. Bíjač! Já mám poměl podívat svoje Hnusný pistole. špinavý pistolky. Špinavý! GG. Jak tam jen tak skáče a myslíš, jako, že ho tam netrefím. Say GG. Jo, musíš napsat, musím. Máme tady Já. klan Skillers. To vůbec nedává smysl, ale Tam je vesel, pokud se jim se nedá. koji. Ještě dáme tak 2, 3, že jo? No, jo. Další level dostanu tak 130 spolu. Já jsem dostal. Vážně, a kolika ty máš level na postavě, myslím, Asi 12, 13. já 13, ale už to bylo. Ale ty za ní, ale já vím, ale ty za ní hraješ furt, já jsem měnil Azota hodně. Jo, protože to zase na velmi, jo. No jo, no. Ono je občas chvíle, kdy to prostě za něj nejde a pak občas chvíle, kdy to jde. To se stává i tobě, asi. Šlo ti to za Vraxa a teď ti to za něj nejde. No, protože to znamená za toho Oriona, že? Ale Orion má taky pistolky. Nemá. No a co? Orion to takový Ada, jo. Tam má pistolky, že by já mohl mít všechny teroristky na zemi. Bachau. Když se na to dívají nějaký teroristové story. Když brat chtěl zabít, co? A teď ho nedám KO, jasný. Uj, tak řekla. Suj. Sorry, já jsem zároveň když to nepovedlo. To víš, no. Já si to neovládám, ten to víš. Je! Ještě jsi nespadl na tu minu. Kdyby mě neudělal tak daleko, tak mě zachránil před jeho minou. To je Hazard. A taky umřel.
se napřehoval, že mě zmasí. Ty mě za chvilku zmasíš. Vy se to samo otočilo, to bude Samo se nic neudělá nikdy. No jo, dobře. Tak snad to dáš. Nemusíš to dát, ale bylo by fajn, kdybys to dal. Já už jsem se řekl, že tam ta plošinka není. Nebo já mám pomyšlen, ty plošinky tady jsou super. Takový straně. Já vím. A když ho teď je to ještě odpálíme. To už se mi jednou stalo. No tak to je fajn, velký. Já uznal, takže teď ho když si nám 3krát, nebo aspoň toho kóra, protože to je štvrť nejvíc. Mně teda ne. OK, no. Já už začít dešovat. Fakt, se všiml docela. Ale já prostě to když na nic nekoupím. Ty číčo! Jak? Jak? Ty to dáš. Ti důvěruji. Ale on je taky docela dobrý. Ale ne tak jako já. To asi ne. Bylo mi tě líto. Aha, tak ne. Musíš to nechat, to je lepší, já nechápu. Proč si to nenecháváš? Nope. S touhle zbraní tě může v pohodě odhodit, prosím tě. A to říkal. Ale dobrý fight. Dobré, no. Dobrý fit. Dobrý fit, že hote. Ne, tak já mám ho teprve 12 toho Gojiho. Já mám 14. Ty jsi mě dvakrát zabil za tu hru. To mě nezajímá. Ty jsi dvakrát, no dobře. Máš to naučit, máš se naučit hýbat. A nebo, nemohla by se ty naučit mě nemohla? No to asi ne. Já se jako celý kolo budu zkoušet vyhýbat. Ne, nebudeš. Budeš mlátit. A co tě zabiju sami? To je, tady zbraň. Vždycky na to zapomeneš, tak já si to vezmu. Od tebe. To je dešující kunda. Máš tam ode mě pozdrav jménem Scarlet. Počkejte lidi, Počkej, to je špatný docela. No to je špatný. Jo. Já tady jsem... Uj, no. A ne. Já jsem zpět rychle. No jo, musíš si dát nový na záchodě, no. Já bych je tady raz zabil, že jo. Hele, já tě tady jako chráním. Díky. Za tohle se moc omlouvám, to už se nikdy nestane. Ona je zrovna. Nekecám. Jsem říkal, že jsi zabil navzájem. Já jdu ještě naskočit na spal. To nejvíc naskočit. Jsi asi oko. Já mám prostě bábka. Hele, bomba. Oni. Hehe, bomba. Dej si další bombu. Tak nic. Co? Je po mně. Omlouvám se, že jsem tady nebyl, trochu jsem to možná
Pokakal? No to jsi pokakal, no. Ach, já. A já jako předtím ne, ale že to si ideálně. To je 4 hádky, já mám 2. No. Nechci to. To je dobrý. Tak pojďte, pum. Měl by se spíš zabít u kraje. Teď kdybys to udělal na druhou stranu, tak dáš double knockout. Počkejte ještě. Pardon. Já se moc omlouvám. Dobře ty. A mluvil jsi toho? No, já budu říkat. Aha. Tak snad vám to nevadí. To už se fakt nebude stávat. Tady to nám kluci úplně na nic. Já tam nechci být. Proto musím zabít aspoň jednu. Aha, anebo ona bude mít jednu. Aha, ale tak jako já jsem předtím obě dvě zabil. A měl jenom jedno hádko. To už se mi taky stalo párkrát. Já se půjčat sám. Jak se to počítí. Ty úplně já bych se nedivil, kdyby si za chvilku půlku toho ostrova ujezdil. Ty boha. Kdyby do tebe tak letím vrtulníčkem, tak to dešni. Dolů vrtu... To jsi neměl dělat. Já už jsem se lek, že by tě odhodila. Bacha, ženská, tady není místo pro počkej. Hustý. Aha, to jsme pro mě. Tak jo. Takže doufám, že se vám tohle první video líbila. Že jo? Můžete dát like a odběr. Jo. Že? Tak my se s váma loučíme a ahoj, pozdrav. Čau.